Pane Dostálku, první ligová výhra od 30. října, jak chutná? Je to krásný. My jsme dlouho čekali na vítězství. Všichni nám to připomínali. My jsme se snažili hráče od toho nějak oprostit. Říkali jsme, hrajte to, co umíme hrát. Ono to přijde. Věřili jsme v ten tréninkový proces, který jsme vedli. Věřili jsme v hráče, které máme v kabině. Dneska se nám to vyplatilo. Byl to dobrý zápas, mělo to emoce, byla tady výborná atmosféra, jiskřilo to v hledišti, na hřišti, to je správné derby tady tohle. Stejně jako proti Plzni jste šli do vedení a stejně jako proti Plzni vám byl neuznaný druhý gól, neproblesklo vám to hlavou? Vůbec, to jsem si absolutně nespomněl. Ale Musa Ali byl dnes znovu nebezpečný, dokonce dvě žluté karty na sebe dostal, ukázal znovu, jak zajímavým hráčem pro Zbrojovku je. Já myslím, že nejenom pro nás, ale určitě pro celou českou ligu, že to je takový zase nějaký element, který jsem do toho přišel zvenku, který tady tak nemáme. A i když přišel z nižší rakouské soutěže z druhé ligy, tak ukazuje, že tu kvalitu v sobě má. My jsme hrozně rádi, že ho máme ve svém kolektivu a že pro nás může pracovat a odvádět ty výkony, které odvádí. Mohamed Ijeny okamžitě naskočil v základní sestavě, jak se vám zamlouval jeho výkon? My jsme věděli už v momentě, že když ho přivedeme, že ho hned použijeme. My jsme jenom hledali rozestavení, které bude úplně nejlepší pro nás. Samozřejmě jsme se trošku dívali, jak hraje Baník a nakonec jsme to vyhodnotili, že budeme hrát ve čtyřech v obraně. Myslím si, že ten tah nám vyšel. Je potřeba, aby Momo se trošku více hrál s manšaftem. Má výbornou rozehrávku, je silný v osobních soubojích. Musíme s ním teďka pracovat, aby měl lepší herní vytížení. Pak si myslím, že bude obrovská posila.